člověk a mám malinké nebo mikrovinařství, malé rodinné vinařství, které se jmenuje mikrovinařství samozřejmě. Mikro protože malí vinaři nebo malé vinařství je dneska u nás vinařství, které uživí rodinu a uživí i několik zaměstnanců a mají několik až desítek hektarů vinic. Moje vinařství je opravdu mikro, protože já mám jenom asi 60 árů vinic a tady za mnou ta vinice, to je vinice, která byla samozřejmě už nově vysázená v roce 2004, ale na tomto místě měli rodiče mých rodičů starou vinici někdy mezi světovými válkami, která tehdy se ještě pěstovalo víno na hlavách. Někdy v poválečné době ale došlo k tomu, že byly velké mrazy a ta vinice mým prarodičům tehdy zmrzla. Pak samozřejmě po válce došlo k té socializaci a už neměli možnost ani na svým pozemku vinici vysázet. A to trvalo až do těch 90. let, kdy potom jsem dostal já nebo moje rodiče a potažmo já dostali zpátky tu půdu a já jsem potom v roce 2004 tady na tom stejném místě vysadil znovu vinici. V té vinici už jsem dával takový novější odrůdy, jako takovou hlavní nosnou odrůdu jsem si dal Aurelius, která sice není moc rozšířená, ale patří to k výborným vínům. Ty tažně toho Aurelia dlouho zůstávají zelený nebo měkký a samozřejmě, když při zelených pracích to zastrkáte, tak první vítr to vyhodí ven a musíte znovu a je to takový hodně opravdu na zelené práce velice náročná odrůda, ale pak se to odmění výborným vínem. Je to kříženec Riesling Kurínského a Najburku. A zrovna tak mám velký podíl Rulandy modré tady v té vinici. I když jsem potom vysázel tady ten merlot, tak se snažím teďka přeroubovávat jeden řádek Rulandy modré na merlot, protože chci zvětšit podíl toho merlotu, protože se mně nejvíc líbí jako odrůda. Mimo tady tyto odrůdy, které jsou pro mě takovými nosnými, tak máme tady Chardonnay, máme tady Hibernal, pak tady mám v menším množství už Rulandu šedou, pak mám ještě jednu menší vinici, kde jsou staré klasické odrůdy svatovavřinecké, veltlínské zelené, Najburg. Takže těch odrůd mám velice hodně a tak, jak jsem zmínil, že jsem si vybral nejhorší způsob, tak ten nejhorší způsob vinaření je právě v tom, že to děláte v sodech, o který se musíte starat, i když jsou prázdný, a že dělám tolik odrůd, a jich dohromady jich je asi 9, tak je to můj koníček, takže mě to až tak nevadí. Někdy člověk přijde z vinohradu, ruce táhne za sebou a nejradši by s tím praštil, ale když pak přijde zákazníci a víno se jim líbí, tak to je takový zadosti učinění. Toto je odrůda Merlot, kterou jsem vysazoval později než všechny ostatní odrůdy, protože jsem pořád hledal, co by se mně líbilo, co by se mně hodilo. A tato odrůda, podobně jako Rulanda modrá, patří mezi takový ty, bych řekl, měkčí odrůdy, co se týká chuti, protože mě moc nesedí ty silně tříslovatý vína. Takže jsem nakonec vybral Merlot a ukazuje se, že ten Merlot je mimořádně vhodná odrůda do našich podmínek, protože jednak dělá poměrně vysoký cukry, ten Merlot dozrává do nějakých 24-25 pravidelně a barevně je prostě takový podle mého názoru tak akorát. A co se týká chuti, tak patří prostě pro mě mezi ty nejlepší červené odrůdy. Takže Merlot je taková moje srdeční záležitost. I když se mě lidi ptají, jaký vína mám nejradši, jaký piju, tak vždycky odpovídám, že
že se to u mě střídá. Prostě mám období, a to trvá třeba roky, že mám radši červený a pak mám období, kde piju víc bílý, ale teďka zrovna mám období červených. Toto konkrétně je Merlot 2017, protože já se snažím ty červený vína držet co nejdýl v sudu, minimálně ty 2 až 3 roky, tento Merlot byl 3 roky v sudu a potom ještě aspoň rok v láhvi. Když se napijete, je tam chuť toho, výrazná chuť té odrůdy, je tam mírná kyselinka, která samozřejmě to víno potom podrží delší dobu. Aromaticky je to velmi příjemný víno, prostě pro mě je to velice dobrá červená odrůda. Jinak samozřejmě já se snažím ty vína dělat tak, jak to dělali naši předkové nebo moje rodiče a dědové. Nezasahovat do těch hroznů, nebo zasahovat co nejméně. Samozřejmě ty nezbytné úkony udělat se musí, tak aby se to víno dalo do lahví, protože zase snažím se víno lahvovat, protože jsem přesvědčený, že na stůl patří víno oblečený. Na to, co to dá práce a jaký člověk k tomu má vztah, tak prostě to víno musí být pěkně oblečený na stůl a tím pádem je potřeba do toho oblečení, respektive do té láhve, udělat ty nezbytné úkony, ale dělám jich co nejmíň, tak aby ten zásah do těch hroznů nebo do toho moštu, který z toho vinohradu dovezu, tak aby byl co nejmenší. V tom moštu prostě se objeví někdy tóny, které třeba na první pohled úplně nesedí, ale po delším ležení se ty vína harmonizují a opravdu může se tam nechat všechno, co se z té vinice doveze. Takže moje filozofie výroby je zachovat to, co se dělávalo kdysi a nezasahovat do té přírody, respektive zasahovat co nejméně. Vybral jsem si ten nejhorší v uvozovkách způsob výroby vína, kdy dělám víno klasickou cestou, klasickým lisováním, potom kvašením v sudu. V sudech mám ještě po rodičích několik sudů starších, některý jsem samozřejmě už obnovil. Sídlíme teda v obci Chyváň na Jižní Moravě, je to kousek od Mikulova, je to tady blízko těch Pálavských jezer nebo Mušovské přírodní nádrže, jak chcete. Děláme v našem sklepě pro menší skupiny lidí, děláme řízené degustace. Ta degustace v podstatě se sestává z toho, že nachystám nějakých 10-12 vzorků našich vín. Pokud budete mít zájem, klidně se ozvěte. Na webu máme stránky www.mikrovinarství.cz a tam se dozvíte více, nebo můžete zavolat a můžeme se domluvit na ochutnávce. Samozřejmě můžete si zakoupit vína na tom webu, i to je takový malinký e-shop, takže jsme schopni i posílat vína, pokud si objednáte, takže není to problém. Je to samozřejmě, jak říkám, protože je to mikrovinařství, tak i ty degustační skupiny jsou kolem 10-12 lidí, maximálně tak 15 lidí jsme schopni uspokojit v tom našem sklepě.